Moment, já se tady šňupnu, vole. Kokain! A pšt. Ahoj, vítejte u tohoto videa z World of Tanks. Zdraví vás Heftron TV. Ty vole, my tady hodinu strávíme jenom u toho pozdravu. Ne, moment, už si to musíme nějak naplánovat, jo? Ahoj, my vás vítáme u... Já jsem zapomněl, co mám říct. Ahoj, my vás vítáme u dalšího herního videa z World of Tanks. A je tady s náma Araraf. Zdrž tu je Araraf. A já vás vítám u dnešního vydání World of Tanks. Retardy. Ok, a protože já jsem línej imbeco, tak jsem v téhle hře prakticky vůbec nepokročil od minulýho videa, Takže bychom mohli dát bitvu, no. Já dneska budu v klidu, přísahám. Já mám skoro plno, co děláte. Jo, tak machruj tady, no. Poprvé se ti to povedlo. Jak poprvé? No podruhý, sorry. Proč jsi jel pryč, Ararafe? Kdy to kleslo asi o 10 bodů nebo o kolik? Jo, za tu dobu, co jsem tam projel. Ty jdeš tak pomalu. Jako on ten Frantík se loudá celkem dost. Ty vole, to tady... Tvůj Frantík se loudá celkem dost. A já jsem se ani nevystřelil, mám 500 zkušeností, ty vole. Ta PZ-38 není nic moc, co? Jaká? Ty vole, to je ten jediný německý čtyřkový tank, se kterým jezdím. Mám totiž 2 čtyřky, víš? Ty máš nějaký čtyřky? 2. Chudák máca. Já už se tady rozpláču, ty vole. Když jsem přežil procházku v lese s navigátorem jménem Zdinda, přežijí všechno. Tam co samozřejmě nikdo nepochopí, kromě nás dvou. Jo no. A z Dandy. A tak každý má retardovaného kamaráda. No, možná ani z Danda to nepochopí. Jak se drží frame rate. U mě dobře, díky. Ty... Jo, u tebe mi to tak zajímá, ty vole. Fakt, že jo? Kam jdem? Přes most. Ty vole, ten, co mi neměl odpovědět, tak mi odpoví. A ten, po kom jsem požadoval odpověď, tak ten mi Jo, asi odpoví. přes noc, no. Fuck off, jako bych nemohl říct svůj názor nikdy. Nemůžeš. To je nějaký hecer zase. No počkej, to je Adaro. Víš, co ti na to řeknu? Shadow. Vůbec nic, protože jsem naprosto klidnej. Jo. Zatím to ještě přijde. Můj damáky, zatleskejte mu. Sunta, A děkuju. Ty vole, co to máš na zadku, to je nějaký baťůžek, nebo... Jo, to je nádrž asi. No. A jako to je spacák, víš co? Já jsem, mě Víš to co, právě protože- připomínalo spacák. No jako ten tank musí taky přenocovat, že jo, občas, tak on se tam veze Ach, jo. takovýhle jakože batůžek, furt to rovně. spacák, Jo, jo. jo, jasně. No tak, počkej, tady se možná mi to povede. Ale tak, ne. Tak tady už by se hezky převážil. No, tak jako už jednou jsem skončil na věži, tak jako... Bereme koule, Tak to je protože fajn. máme. Protože ty máš píču a my koule. Neříkal jsi, že jsou těch prostých slovech. To vystříhneš. Ne. Já to vystříhneš, já nechci být sprostej na YouTube. Pozdě. Jdi do prdele. Ty vystříhneš tohle, viď? Ach jo. Ta láva se mi... Ty vole, ona je tady vlastně minimapa. Já jsem se na ní vůbec nekoukal a možná proto... Já miluju Minecraft. Jako tohle Hej, náhodou, co... jdi do prdele, jinak mi to, nám to zase hodí strike. Protože já jsem úžasný zpěvák. Ne.
Jo, úžasné, tam bylo dobře. Mě hituje každý, ale já nikoho. Do prdele. Ty vole, kam to jedeš? Ne. Ty vole, ty jsi tam prostě najel? Já jsem hodil... Já jsem hodil ten drift, ne prostě a... Ach jo. Za pár let se o téhle chvíli budeme bavit jako o dokonalý ztrátě času. Můžeš se prosím tě do hajzlu připravit? Děkuji. Jo, taky jsem si dal předsevzetí, že už nebudu to říkat co. Jo, tak to jsem zvědavý, no. Místo toho teď budu říkat Wood. Dobře, ty, jo, to bude super, jo? To nás nebude strát víc než Ne. Já vím, že ne. Co znamená sukabliať? Sukablie? Já nevím. Ne, Už dobrý. ty vole, takhle. Jo, to je nejefektivnější, jak je zabít. Či to je do lávy. A tam tam taky skončí. Ono je to celkem teplý, co? Asi jako ty. Pochybuju, že to má 37 stupňů. Ty vole. To by se zdivil, ale. Oni ho mám vystřelit z mapy? Ne. Niet. Ach jo. Nein. Хорошо. Že dá je proto, že německy. Nebo když, pokud, zatímco, protože poněvadž tu, tady, zde, kudy, teda ne kudy, kdy, tudy, tom. Ach jo. Tak to je krásná lekce němčiny, kamaráde. Ja. Co ty děláš? Vidíš to, co já? Ja? Bagnul se v textuře. Vítězství kráter. Hacker. Voda. Za všechno může voda. Ach jo. A nejde mi to zavřít. Tak. Lekce zavírání flašky. Takže vezmete si flašku, ale napřed, abyste mohli mít zavřenou, abyste mohli zavřít flašku, musíte ji napřed otevřít. Takže uchopíte šroub, tím chci říct víčko, a začnete šroubovat do... Počkejte, leva nebo prava? Doprava. Leda, že máte levotočivou lahev, který se moc nevyrábí. Takže otevřete víčko, sundáte víčko a nasadíte ho zpátky, abyste ho mohli zavřít. A nyní točíte zpátky doprava, jenomže nic se neděje a tam je ten háček, kde se spousta lidí zasekne. Vy totiž musíte točit doleva, protože když zavíráte flašku, tak musíte vzpomenout na to, že je pravotočivá, tudíž se doprava otáčí, otvírá. A když ji zavřete, tak musíte na opačnou stranu. Výsledek je jaký? Máte zavřenou lahev, jako se kterou jste začínali. Fajn. A je to zábava pro celou rodinu. Můžete šroubovat lahve s mámou, tátou, bratrem, sestrou, babičkou, dědečkem, strýcem, tetou. Já jsem přišel a strýčkem, babičkou, dědečkem, o čem jste se bavili? To uvidíš potom na tom videu.
To tam dám. Nudný bitvy většinou nejsou dobrý. No ale tahle je dobrá. Ty vole. Já se nebavil o téhle bitvě. Tak Má proč to- to říkáš teď? Má co, klidně. Já vím, že je to občas s tím těžký, ale zkus to strpět. Chápeš to, on Ty vole, tebe on mít za začne syna. říkat nejlepší bitvě, co jsme měli. Ach jo. A na Rafe, jdi si podvázat vaječníky, aby se mohl jít. Chudák tvoje máma, ty vole. Slyšel jsi mě, Ada Rafe? Radši ne. Protože já se vrátím a ukážu vám, zač je toho loket. To, že se snažíš mít hlubší hlas, neznamená, že ho doopravdy máš. Ano, já vím. Jeď! Ne, Ty vole. Já jsem rychlejší. ale ne na dlouho. Ty vole. On vypadá Já jdu jako, pomoct maslo. mě hrozně připomíná hada, já nevím proč. Ne. Tak Vole, teď to jsem dáš- dole. Tak, ne, nejseš. Jsem to. Zaměř úplně v klidu a pál, vole, on je levej. Ne. No, ale ty taky. Jo no. Ty jsi ho mohl krásně sejmout, ty Jo, vole. já vím, já jsem to prostě... Because já rodil Because da. Němec, you know, já rodilý Němec daj. Já perfektná Němčina. Právě si skurvil 4 jazyky v jedné větě. Gratuluju, to se ještě nikomu nepovedlo. Jo, Tady někdo zkoumá. no. Aha. Tady někdo zkoumá, jak se dělají věci. Co to je, vole, za hlas? To mě děsí. Tady někdo zkoumá, jak se to dělá. To zní jak clown pomalu. Nebo nějaký, vole, to zní něco, jako něco z pohádky úplně. Nějaká retardovaná bytost. No to dělá rada, ale... ale bojí se tu někdo od těch clownů? Ne. Škoda. A na Rafe, přesně si. Ty vole, jdi si do prdele. Laka? Maka? Teď by se tam hodila dát ta písnička od Shalkery, ale já nechci strike. Už jeden máš. Jo no. Got nothing in my brain. Hey bro, what's Jeď, up? Vojdo. Tlač mě! Zbyl jsi ten spacák? Dělej zaplať! Jo. Jo. Jo, Fred, to bude Už to mezi seriózní. náma jiskří. Já ty draku! Ach jo. Prej Přes seriózní video. spacák jsem to ještě nedělal. Hele, ale takhle, jak ti to jiskří přes tu nádrž, tak ty vole. No to víš. Ty Ale vole. všechno je jedno Vysvětlivej. poprvé. Nebolí tě to? Ne, to... Já jsem dostatečně uvolněný, hele. A tohle je spíš toho nákladák, protože převáží asi 100 nábojníců, ale... Jo, má tam 100 nábojnic a 8 členů posádky. Tak víš co, šikmovkých je hodně. On už umřel? No, asi jo. Připrav se! Jo, umřel jsem celý. Ty jsi umřel úplně celý. Ani kousek nezůstal živý, jo. To je Počkej, nemáte náhodou trojky? Jo? Já ne. Aha. Já mám jenom dvojky. Tak... Ty ve, ono teďka, já když jsem přepínal dneska programy, No. tak oni dneska dávali nějakou Miss České republiky. No. Ty ve, tam jsou takový baby, to je neuvěřitelné. Ty jsou tak pěkný, ale jsou hrozně huberní, ty vole. No. Ale ty jsou tak pěkný, vole. Já jsem si jednou musel vyfotit. Mám takový dom, že se přestaneš koukat na určitý stránky a pustíš si radši český mis.
Ty vole, takový holky, kdyby točili porno, tak jim snad vole, jsou donaty, vole. Ach jo, Moc lanejtí. no co se s tím nestará. A Raraf má trojky? Ano. Počkej, ty. A ne Rafe? No, mám Frantíka. Dobrý vědět. Dobrý vědět. To je přírodní trojka. To jsou přírodní trojky. A on má jenom jednu. Ne, to je Francouz. No počkej. A Hej, počkej. vole, kdyby šla prostě holka na tak prostě tu operaci, když zvětší kozy, tak kdyby jí zvětšili jenom jednou. Tobě tam tobě. Jo, prdele. Musí to udělat i tomu klukovi. Tak jako proč by to nešlo? No jako, Kdyby to- jako nevím, jestli to jde klukovi, ale u tebe není pohlavní kluk, že jo. Ty bys měl v občance takový to neurčito. Ach jo. Vynásilnil jsem tu 8letou dívku a pak zakopal na zahradě. Spáchal jsem přestupek. Taky dneska téma, ty vole. Ach jo, my máme takový mrtvý témat. Ty vole, ty dva moje vejfuky vypadají jak nějaký kulomety vzadu. Počkej, bavíš se o tom tanku? No. Jsem nevěděl, že se nebavíš jakoby o sobě. Jdi do prdele. A jsou dobrý ty penetration indikátory. Ty ti prostě řeknou, kde je ten pancíř slabý a kde se musíš trefit přímo dovnitř, abys prorazil. Ty vole. To znělo tak dvojsmyslně. Ach jo. Zopakuj to, ty vole. Jak bys to řekl? Ne, nějak, já už si to nepamatuju ani. Myslím, že musím vole trefit nějaký ty, ne, abych prorazil. No, že ty vlastně jakoby v tom zaměřování máš penetration indikátory a vlastně, který ti můžou ukázat, kam se trefit, aby si prorazil co nejlíp. Ach jo. Ach já. Nechápu, co je na tom k smíchu. Nic. To je jenom zvrácená mysl našeho kamaráda Maxi. Kamarád má co? Dobrá, tak kamarádka má co, no, jak chceš. Kamarádka Mácová. Takže já jsem Hans, Jen, Máca. Máca Meklapák z Maclapova. Ano. Tak čau! Čau. Čau, ahoj.